Tak jak jsem říkal, nahrál jsem si předchozí pozici, kde už mám nastavenou pomalou rychlost. Že teď si to zase budu několikrát načítat, protože než tady zabiju tohohle prvního mumiáka, já na něj pošlu oba, jestli se mi to nějak podaří. Pojď takhle na stranu, už jdeš, dobrý. Tak dělej. Ohni sebou. Ježíš, on se tam zasek. No, dobrý, jsem tě nalákal, tak pojď. Já půjdu takhle dál, abych ho mohl. Takhle. A takhle. Tak, teď jdou na něj oba. Zmasili ho. To uložím. Zkusím si to načíst, jestli to hned zase nespadne. Nespadne. Teďka neměním rychlost emulátoru, nic. Ale už to je druhý. Já na něj zkusím stejnou taktiku. Ale začnu teďka asi Klausem. Tenhle ale vypadá, že trošku tuší, že běží nějak rychle. Takže začnu Klausem a pošlu na něj Zemana. Jako druhýho, že on se stejně přeorientuje na něj a bude ho bít, že jo. Zatím nebije nikoho. On chcíp? No tohle. Tak, tak tím líp. Dostal Zeman ten level? Dostal. Ani jsem si nevšiml, tak možná, že ho ani nepraštil, nebo neopraštil. Možná, že ho ani nepraštil. A tohle se mu ubralo jenom proto, že se mu zvětšila celková životnost. Tak, takže já teďka půjdu do prostředka a zahnu doprava dolů. Protože nahoru to vedlo k té minci. Respektive k tomu mincovníku, který nešel do něj nic hodit. Nešlo do něj hodit. Tady ty hadí mě rozčilují, protože ty budou určitě jako krysa a nepůjdu zabít. Ježíš, já doufám za zdí. Má štěstí. Jste někde vyskyt. Teď si to můžu uložit, protože jinám to nejde. No hele. To jsem moc daleko nedošel. Ale počkat, to jsem tady něco viděl. To něco bylo, ne? Zasni. Já to bylo na zdi. Aha. Tak proč je tady takovýhle výklenek? No mi neříkejte, že se budu muset jít podívat do návodu. Teď tady zase nic nikde není. Teď jsou akorát tyhle ty mumie. S tím nejde nic dělat, že bych to třeba rozsekal. Nebo prohledal a našel v tom nějaký prachy nebo něco. A ještě do toho zkusím seknout. Prostě nejde. Seknout do toho nejde, sebrat to nejde, zapálit to nejde, co by s tím ještě mohl jít udělat. Polejt vodou, to je blbost, to ani nebudu zkoušet. Co ještě mám? Fireball na to hodit, to by... Nejde, nejde. No takže já nevím, no a tady mi to píše. Počkat, já se můžu podívat i do toho. Se na to podívám. Ne, nemůžu. To, proč to bliká? Já jsem se z toho napil. To je studánka, jo. A proč na to jdou použít ty peníze? No tak já se aspoň nachlastám se všema. Asi do fontány jdou hodit peníze. Ale evidentně nejdou. Protože jsem tam zkoušel házet všechny. Tak jsem aspoň nachlastaný. A co když ty peníze tam hodím, jakože je tam hodím, z dálky. Taky blbost, co tady vymýšlím, ale zkusím to. Vemu zlaťák.
Babiši, ty to zase hodíš někomu do hlavy, že jo? A radši pojď takhle na stranu. A teď to tam hoď. Oh, ono to fakt něco udělalo. No to je šílený, co tady musím vymýšlet. Ona zmizela, tak. Ona zmizela, ale to bylo asi tak. Počkat, co když já si tam stoupnu s těma lidma? Že to stejně musím vládnout, protože jsem zahodil korunu zbytečně. Tak teď tam stojí. A teďka já tam hodím, ale to hodím někomu na hlavu. Tady copper to je, nebo gold, nevím, to je jedno. Hodím. Buď to tam nedolítlo, anebo tam... Nebo se to mě zaseklo. Hodím. Se to mě zaseklo. Tak pojďte pryč. Pojďte pryč. Babiš tam zkusí hodit jiný peníz. Hodím tam copper. Teda silver. Tak, silver tam hodím. Taky zmizel. Gold jsem tam házel. Tak tam hodím ještě copper. 3 koruny, že tam mám hodit. Tak já tam házím každou jinou. Teď se něco stalo. Teď je otázka. Měl jsem tam hodit každou jinou, nebo si to mám nějak šetřit, nebo co? No, rozhodně jsem tady zbytečně ztratil čas, takže já si to načtu. A teď tam hodím 3. Hodím tam asi od každého jedno, ať neplejtvám zbytečně z toho. Ale že nestačí je tam položit, nebo je tam dát, že nejdou, že se tam musí hodit. To jsou prostě takovýhle záhady, na který... Nějaký divný zvuk to udělalo, ale dobře. Říkali 3, tak tam hodím 3. Aha, to hází, to dělá si vždycky takový zvuk. Takže mám v ruce. Jeden silver jsem tam udělal, jeden copper. A co mi to dalo teďka do ruky tohle, dobře, no Babiš tomu asi rozumí. Protože teď neproběh ten zvuk otevření nějakýho bloku kamenného jako předtím. Tady se nic neotevřelo nebo otevřelo? Tady se nic neotevřelo. Takže já musím dolů a tam někde najít něco. Bych si to uložit, ale já si to neuložím. Abych se nebál. Počkat, Zeman tady se nějak neléčí. On se neléčí, protože má hlad. Já bych ho mohl nakrmit. Ale nic nedostane. O, já, Ježíš. No, to je za zdí snad. Já bych se dopadl tak, že umřu hlady. Takže zase se podívám sem, zase tady nic není, takže půjdu úplně zpátky, úplně na začátku se asi něco otevřelo. Běžte, běžte. Rád bych hrál na tu nejrychlejší rychlost, respektive na normální. Ale prostě mi to ještě tady zhaslo. Zahodím. Ale že umřu hlady, to mě děsí moc. Takže radši budu chodit trošku pomalejš. Ono se to stejně zpomaluje, jenom když jenom když je tam víc věcí najednou.
A tady se nic nestalo, tady akorát. Ale Bělobrádek, něco se mu děje. Umírá hlady a už nemá ani sílu, takže ho musím nakrmit tentokrát. Tohle dává 50 z 50, tohle dává taky, takže já mu dám jabko. Tak. Nebudu si to ukládat, já si tady rozsvítím. Takhle. Přece jenom to něco je. Jak to, že teď to zmáčknu, šlo? Já si to radši uložím teda, no, dobře. Že bych předtím to dělal nějak blbě? Tak chcete říct, že jsem tady celou dobu šašel zbytečně s tou fontánou? Že ta odvírala něco úplně jiného? Abych se tomu vůbec nedivil. Já se podívám teda sem, co je tady napsaného. Zodiac Room. Tak otevřu Zodiaka. A tady jsou ještě cesty okolo, tak to musím prozkoumat. Nemůžu jít hned k Zodiakovi, ne? Třeba tady ještě někde chcípnu. Tamhle je škorpion. Vidím na očích, že je podobnej kryse. Co je to tady? Tady nakonec nic nebude, ale tady je něco na zdi. No to je na klíč. Já žádný klíč nemám, že? Klíč nemám, nemám, nemám a nemám. Takže to tady vede jenom kolem dokola a je to k ničemu. Tamhle někdo kulhá vevnitř. Jo, takže tady nenajdu třeba, že by tady ležel třeba aspoň chleba nebo něco. Ne, prostě prázdná místnost kolem dokola, jen tak. Jo, dobrý, takže já si to načtu. Teď zbytečně chodím sem tam. Tak a teď půjdu přímo. Tady to zmáčknu Zodiaka a jdu k Zodiakovi. Naložím si to. Jdeme. Tady zbytečně svítím. Ale aspoň chvíli, abych něco viděl. No. Tak. Ježíš, tady jsou zase nějaký. Všelijaký věci. A hlavně jsou tady dveře. To je největší nepřítel, že Bělobrádku půjdeš tam sám. Vy to totiž ve skupině nezvládnete. Tak, tady si přečteš ceduly. Hele, tady jsou nějaký tlačítka. Takže přečti si ceduly. Ajres. A když na to šlápnu, tak se stane co? Nic. Taky dobrý. Tak, tady je další cedule. Kaprikorn. A třetí cedule je Pisces. Tak fajn, takže tady prostě tři cedule a tři tlačítka na zemi. Teď se podívám na druhou stranu, jestli se trefím dveřma pryč. Tady je v prostředku něco, co to je? Já tam vlezu, to mě asi usmaží, vypadá to jako nějaký žhavý uhlíky. Jenom mě to portne zpátky. Se tam nedá trefit. Tak to mě jenom portuje zpátky, jak je to hodný. Ježíš Maria, tady je škorpion. Tak teď se ukáže pravda. Jestli jde zabít nebo ne. Já říkám, že nejde. Tak ale to bych musel těma dveřma projít aspoň. Tak škorpíku. No, samozřejmě, že ne. Jo, hele, jde. Ubereme jenom 55 na jednu ránu, že jo, proč ne? Tady to vypadá, že jsou taky tři cedule a tři tlačítka. Takže já si to načtu a musím se vypořádat nejdřív tady s tím prdělou. Zkusím na něj poslat Babiše.
že bych nabil takhle plnej fireball. Počkat. Já jsem teprve tady, aha. Musím jít dovnitř. No ale takovýhle souboje, kde prostě nemám šanci vůbec nic. Žádnou. To teda nevím, nevím. S to uložím teda, abych byl rovnou tady. Takže já jsem tady blbě, takže než projdu těma dveřma, já jima neprojdu prostě, jako ještě pod mě. Tak zkusím mu ji prdnout, když se trefím. Trefil jsem se a sejmulo to, takže je to dobrý. Mám pochodeň? Nemám, protože jsem všechny vysál. Takže bělobrátku, pojď posvítit na cedule. Tak co je tady na první? Aquarius. No, tak na každý ceduli bude něco úplně jiného. Taurus. Asi musí mít něco společného. Gemini, no. Nic, co mají společného, tady nevidím. Ale zhasnu si tady. Neplejtvám, stoupnu si tady na to. Teď vemu Babiše, ten půjde do druhé místnosti a bude stoupat na tlačítka, jestli se něco stane. Doufám, že stačí, aby stál vždycky jeden na jedné straně a druhý na správném na druhé straně. No to tam nemusí dávat takovýhle rébus, stačí, když tam dají třeba troje dveře za sebou. To je dostatečný rébus. Stup na první nic. Na druhý nic. Na třetí nic. Tak to nevím, to musí mít asi nějakou spojitost, jo? Nebo oba musí stoupnout nejdřív na první. Tak pojď zpátky kousek a stoupni si na první. Nic. Tak ještě jedna kombinace tady zbývá, že bych si stoupnul tímhle. Ale to nevím, jestli to. Se budu se podívat do návodu, nebo tady budu stepovat takhle jako pako. Nebo ještě chvíli tady stepovat budu, no. Takže tímhle si stoupnu. Na prostřední. A Babišem zkusím. Stojím na Babiš, počkat. Babiš stojí v prostředku, tam ještě nestal. A Bělobrádek na prvním, potom na druhým. Potom na třetím. Je taky možný, že na to musí stoupnout dva lidi. To ještě vyzkouším. To už tady taky bylo, že museli stát dva lidi na jednom tlačítku, aby se stlačilo. Aha. No, Zemane, jdi pomoct Babišovi. Babišovi na poslední tlačítko, to je ale... Asi blbost, nevím, nevím, jakou to má spojitost, asi ty nápisy mají. Mají nějakou spojitost, ale já ji neznám. Tak je to se šláplí nebo není? Je, ale nic to nedělá. Tady by to asi mělo něco dělat, proč to tady, no, protože já tam nevidím. Zkusím teda stoupnout oběma na prostředek. By byly oba naproti sobě. Nic.
ještě oba stoupnou semhle. Tak bych si musel asi přeložit ty názvy, co znamenají. Třeba něco bude, já nevím, ryba, a druhý bude velryba, tak... Ale... No, tak to jsem sezob. Bych tady musel vyzkoušet všechny kombinace. Teď jsem vyzkoušel tyhle ty dvě. Respektive tři. A tady mám náhodně zkoušet všechny kombinace. Dobře, mně je to jedno. Ale jestli se nic nestane, půjdu tady na první. Musíš na tom stát? Vrať se. Tak. Takže první tady ty, to nic. Takže ty si stoupni doprostřed. Ty si stoupni doprostřed a nic se nestane. A ještě zkusím poslední věc, stoupnout se s nima tady nakonec. A jestli to pak nejde, jak se jdu podívat do návodu, protože je tady ještě pár kombinací, které bych mohl udělat. Ale zkoušet všechny kombinace jenom proto, abych je vyzkoušel. Když nevidím... Dobře, tak ještě vyzkouším, no. Jsou jenom dvě. Se mi zdá, že se nic nestalo tady. A teďka, když tam vlezu, tak mě to stejně portne, že jo? Dveře zakletí. Takže já se podívám do návodu. I když je to potupa teda. Tři a tři tlačítka. Mohl bych i na jedné straně stoupnout dvěma a dvěma. To bych taky mohl zkusit. Ale zkoušet všechny kombinace, to je trapný, to chce přijít na to. Jaký to je v tom systém, že jo? Gemíny, co to je? Aspoň si to přeložím. A stejně z toho nic nebudu vědět, jo. Tam na konci je klíč, který půjde potom do těch dveří. Gemíny a Taurus. No, tak já se asi podívám do toho návodu, no. Bohužel. Jinak bych tady stejně chodil a zkoušel všechny kombinace, protože tyhle slova mi nic neříkají, Gemini, Taurus. Takže vůbec nevím, jakou mají mezi sebou spojitost. Takže pokud bych na to přišel, tak jenom náhodnou kombinací všech možných kombinací.